Hledáte investiční příležitost nebo sídlo firmy? Pokud ano, tak vás má nová nabídka rozhodně zaujme. Je mi ctí vám představit víceúčelovou vilu v klidné části Pražských Řepích, která skrývá obrovský potenciál. Buď to tuto vilu můžete v podstatě ihned využívat jako sídlo firmy s plnohodnotným zázemím, nebo přistavit patro, na které se stavební úřad tváří pozitivně a rozdělit dům na 10 bytových jednotek. Momentálně je nemovitost rozdělena na suterén a dvě nadzemní podlaží o celkové podlahové ploše 732 metrů čtverečních. V suterénu najdete garáž s výměrou 98 metrů čtverečních, tři velké sklepy, saunu, kotelnu a prádelnu. První nadzemní podlaží nabídne 9 místností se dvěma koupelnami s celkovou plochou 230 metrů čtverečních. Druhé nadzemní podlaží taktéž 9 místností, ale zde už se naštěstí nebudete muset ráno hádat, kdo půjde do koupelny, neboť tu jsou rovnou 4. Celková plocha tohoto patra činí 251 metrů čtverečních. K vile náleží samozřejmě i zahrada, která se rozkládá na ploše 964 metrů čtverečních. Co se týče potenciálu, tak z našeho pohledu je ideální přistavit patro, rozdělit tři obytné podlaží na bytové jednotky, ze suterénu vytvořit společné zázemí v podobě sklepů s wellness zónou a vybudovat parkoviště na zahradě, kde o prostor není nouze. V tomto případě je potenciál využit na maximum a výnos je dle našeho názoru velmi zajímavý. Lokalita je naprosto úžasná, co více si přát než příjemný klid, zároveň skvělou dostupnost do centra Prahy a občanskou vybavenost na nejvyšší možné úrovni. Zajímají vás veškeré detaily ohledně prezentovaného potenciálu? Pokud ano, tak stačí jen zavolat. Mé jméno je Jakub Dobřinský a budu se tu na vás těšit.